Hunal byl spolehlivým pilířem budějovické obrany. Jeho zkušenosti a důraz na soupeře platili, jenže Dynamo teď vsadilo na mladé a Hunal skončil. Jednali jsme samozřejmě o prodloužení smlouvy případným. V tuhle chvíli jsme se nedohodli. Já nemám bez čeho zklamané. Beru, že klub se chce vydat jinou cestou. Za týden mi bude 37 a prostě už ten fotbal není to hlavní pro mě. Poslední 350. zápas kariéry odehrál v Jablonci. V Budějovicích působil 3 roky a poznal několik trenérů. Nejvíc budu vzpomínat asi na ten rok, co tam byl Franta Straka, protože to tam bylo úplně úžasný. Nekončí jen Hunal, odchází i další fotbalisté. Klub neprodloužil smlouvu s Mesárošem, končí Brazilec Lima. Do Prahy se vrací Krop a Volešák. Zatím není jisté, zda zůstane Otepka. Trenér se vybral 18 hráčů, kteří zůstanou. Ty doplní 6 mladých fotbalistů. V případě, že nějaký hráč přijde do kádru, nějaký hráč kádr musí opustit, to znamená, aby jsme zůstali na těch 18 fotbalistech. Do přípravy nastoupí 7. června.